Ahoj krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude po hodně dlouhé době filmová chvilka. A zase se mi nastřádaly nějaký filmy, které jsem zkoukla a které mě něčím zaujaly, nebo i nezaujaly možná. No každopádně jsou to filmy, které jsem viděla v poslední době a chci se s vámi teda o ně podělit. Tak, jako první tady mám animovanou komedii. A to je teda Čapí dobrodružství, to se mi strašně moc líbilo, už jsem to viděla teďka tak dvakrát, třikrát, protože se mi to fakt jako hrozně líbilo, já jako na ty animáky jsem ujetá a s Tomem sledujeme snad jako nejčastěji animáky, nevím proč, prostě nás to baví. A tenhle film je úplně super, je to vlastně o Čápek, že nosili děti, no ale pak vlastně kvůli nějakému incidentu jako přestali a no a kvůli tomu tam byla nějaká prostě holčička s nima žila celých 18 let a vlastně způsobí tam nějaký problém a jeden čáp to bude muset teda nějak řešit. No, ale je to každopádně hrozně hezká komedie, je to i sranda, je to pěkný, takový milý a rozhodně doporučuji se na to kouknout. Já vám nechci právě prozrazovat úplně jako celý děj, prostě je to tam něco takhle, něco mezi čápama a lidma a dětma a tak. Takže určitě doporučuji mrknout, je to fakt super film. Tak, jako další film tady mám něco docela hodně známého. A je to teda Hledá se Dory. Hledá se Nemo bylo úplně super komedie, super film. Mně se Hledá se Nemo hrozně líbil, je to super. A je to taková prostě klasika, já si myslím, kdo by neznal Hledá se Nemo, že jo. No a teď po tolika letech konečně vyšel jakoby další díl tohohle filmu a to teda Hledá se Dory. Já jsem na to slyšela první takový ohlas, jakože to je takový smutný, že to není vůbec jak Hledá se Nemo, že to je takový prostě depresivní a není to už tak ono. Ale já si myslím teda pravý opak, mně se to strašně líbilo. Bylo to, jako nestratilo toto kouzlo, jak Hledá se Nemo, prostě toto kouzlo mělo pořád. Zase je tam takový nový příběh s tou malou Dory, vlastně z její minulosti a je to prostě strašně hezký. A mně to nepřišlo nějak jako smutný ani depresivní, jako bylo to trošku jako, že vás jí bylo líto, ale nebylo to tak, že jako tam roním slzy a takový, jako ne, moc se mi to líbilo a myslím, že i pro děti, i takhle, i pro dospělé je to moc pěkný film. Tak, a teď tady mám jeden horor a to je teda Zhasni a zemřeš. No, takový prostě jako klasický horor, jo, něco se tam děje, někdo tam straší a nějak se to na konci rozlouskne, že jo. Nebylo to úplně jako špatný, ale že bych jako to nějak úplně žrala a že bych se na to třeba někdy chtěla podívat ještě znova, tak to určitě ne. Je to prostě o nějakých sourozencích a ta sestra bydlela už jinde, protože si nesla nějaký následky z dětství, že prostě ve tmě viděla něco, co tam jako prostě asi nebylo nebo bylo, to se neví, že jo. No a pak se to samý začne dít jejímu bráškovi, no tak mu chce nějak pomoct. Tatínka jim zabili a takový, no, takže jako není to, nebylo to úplně špatný a ale strašidelný to teda taky jako úplně nebylo, což teda od hororu jakoby očekávám, jako byla jsem napnutá, když jako tam byla třeba ta tma, jo, ale že by to bylo nějaký úplně lekavý anebo takový jako děsivý, tak to asi úplně jako ne, je to i pro slabší odvary. Tak dál tady mám film, který se jmenuje V mysli vraha. A ten byl naprosto dokonalý, na ten se musím podívat určitě znova, protože byl fakt jako super a je docela promyšlený, jako hezky. A je to teda o nějaký FBI chce vyšetřovat nějaký případ sériového vraha, protože zjistil, že teda to asi bude sériový vrah, protože to měly prostě nějaké spojitosti, no zjistil, že teda jako tady ten vrah zabíjí nemocný lidi. No a nevěděli proč a nebyly tam žádný jako vodítka, jako proč si vybírá zrovna tyhle ty lidi, nebyly tam žádný stopy na něj, takže nevěděli, jak ho prostě chytit. No a tak si na to pozvali nějakýho psychologa, který má jako nějaký myšlenky. Má schopnosti takový jako jasnovidecký, že když se vlastně někoho dotkne, tak prostě prožije všechno, nebo dokáže se vcítit do toho člověka, nebo a zjistí nějaký jako i věci takhle. Takže takhle pomáhá tý FBI jako chytit nějak toho vraha a zjistit jako, no a pak je to takový celý jako zamotaný jako ještě víc do hloubky. Takže určitě jako vážně super takový psychologický i film.
fakt moc super, ten se mi jako mega líbil. Mě ho doporučila právě mamka, která taky miluje jako takhle trailery a tady ty FBI věci. A to já teda taky jako můžu. No a s tímhle se mi teda trefila úplně do vkusu, takže doporučuji. Tak mám tady další film a to je teda Obr Dobr. To bylo tak milej film, mně se to hrozně líbilo a pustím si to určitě i znova, protože to bylo fakt moc pěkný. A je to teda podle knižní předlohy, kterou jsem teda jako vůbec nečetla, ani jako ten příběh původně vůbec neznala, já tu knížku ani fakt neznám, nevím, jako jestli někdo ji čet. Nevím, já jsem o tom třeba vůbec neslyšela, ale každopádně jsem si chtěla pustit tenhle ten film, protože jako podle traileru vypadal moc hezky, tak jsem si to teda pustila s Tomem a fakt se nám to moc líbilo. Je to o holčičce a obrovi, ten obrov vlastně unese do své země a chce si ho tam prostě nějak nechat, no jenže v té zemi jsou i obři, kteří jíjou lidi, takže se jim snaží nějak jako vyhejbat, aby teda tu holčičku jako nesnědli a no, snaží se jich nějak jako by zbavit. No a potom je takový jako ten příběh, ty rozpory mezi tím hodným obrem a těma zlejma. A je to strašně takový jako milý, tak fakt jako rodinný film, úplně super, takový pohodový, fakt se u toho odpočnete, je to moc hezký, takže doporučuji mrknout. No a jako poslední věc tady mám takovou sérii filmů, což jsou Piráti z Karibiku. Ano, já Ostuda jsem je ještě nikdy neviděla, já jsem pak myslím viděla, tak jako tu jedničku jsem asi viděla kdysi a půlku dvojky, ale vůbec jsem si to jako z toho nic jako nepamatovala a ani mě to v tu dobu nějak vůbec jako nebavilo. Nevím, takže jsem se pak nechtěla dívat ani na žádný ostatní díly. No až teď jsem se teda dokoupala k tomu, že bych jako to chtěla asi tak jako vidět. No, takže jsem zhlídla s Tomem všechny díly Pirátů. No a nakonec se mi to teda strašně líbilo. Nakonec to bylo docela fajn, jako vtipy Jacka Sparrowa, úplně super, to mě jako dostalo vždycky. Vím, že to jako má hodně fanoušku tady tohleto. Já jsem teda zrovna jako jeden z nich nebyla, ale teď se mi to fakt začalo hrozně líbit. Takže jsem ráda, že jsem se na to konečně odhodla jako po tolika letech jako kouknout. Bylo to super, jako je to vtipný, dobrý, bavilo mě to. No a jsem teda na ten poslední díl, co teďka vyšel. Ježiš, on se jmenoval Salazarova pomsta, myslím, je teďka v kinech. Do kina na to asi jít nechci, já se počkám, až to někdy vyjde. A jako až tak zažraná jsem to zase jako nebyla, i když mě to bavilo, ale do kina na to jít nemusím. No, takže tak. Konečně jsem to zkoukla. No a tohle je teda dnešní filmová chvilka, já doufám, že se vám video líbilo, že jsem vám zase dala nějaký tipy na co mrknout. Napište mi zase do komentářů, co mi doporučujete, co jste třeba viděli dobrýho, takže já se zase těším, že si z toho něco vyberu. Takže dávejte thrillery, mysteriózní, krimi, horory, animáky, všechno beru. Takže já se s vámi těším u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj!